Já jsem opět po týdnu ve čtvrtek v Boši v Krnově. Právě jsem naložil opět půlku auta. Tady to trošku zkusím, tady nejde světla moc. A jedu s tím na plac. U nás to na terminále 3 vyložím. Naložím pár palet do Bruntálu, do Maka a jedu do Bruntálu. Tam vyložím, naložím 10 palet a znovu je pojedu vyložit k nám na terminál 3. Dneska budu jenom svážet pro ostatní kolegy, ať potom nemusí, až se zítra vrátí z točky, tak ať nemusí tady popojíždět po Opavsku. Tak to budou mít pěkně připravený nějaké fůry u nás. Tím, že jsem přijel takhle brzo, tak je potřeba to využít do maxima. A když můžu, tak pomůžu. Proč bych něco pro naše kolegy nesvez? Já taky často využívám to, že mám zboží už u nás na place. Třeba minulý týden. Tam jsem měl 2 fůry. Co jste viděli? Video z Německa. Při výkládkách. Tak. Máme 8:30. Já jsem tady najel na 8:15. Tady jsem se tady zdržel 3/4 hodky. Teďka 30 minut odsaď z Krnova, to je k nám na plac. Tady tam budu někdy kolem 9:00. A jestli Bůh dá, tak za další 30 minut o 9:30 bych mohl odjet do Bruntálu. Uvidíme. A v Bruntále to je tak jako jak kdy. Někdy se čeká dlouho, někdy okamžitě jdete na rampu, protože tam nikdo není. Tam záleží, jestli tam nebudou kontejnery. Protože tam je kontejner a to tam vždycky není jenom jeden, ale hned třeba 3, tak to potom trvá věčnost. No. A je to lepší takhle, protože tady ta cesta, jak byly povodně, tak je docela zničená mezi Krnavem a Bruntálem a je tam zákaz pro kamiony. Takže já bych stejně musel jet na Opavu, respektive tebe vypnu, protože tebe tady nepotřebujem poslouchat. Tak. Respektive bych to mohl vzít zkratkou ze Skrochovic do Velkých Heraltic, abych nemusel úplně až do Jaktaře do Opavy. Sice to není značená objížďka, ale zákaz pro kamiony tam není. Není to sice úplně, kdo ví, jak extra široká cesta. Když tam potkáte další kamion, tak je to na těsnačku, ale dá se to. A tím, že to mám do Opavy, teďka hned musím na plac k nám, tak mi to nevadí. Protože takhle, kdybych mohl, tak jsem mohl rovnou jít tady odsaď z Krnova do Bruntálu po té zavřené cestě, kdyby nebyla zavřená. A to bych tam byl za asi 30 minut. Dneska se to trošku protáhne, no. Z Krnova do Opavy, z Opavy do Bruntálu, z Bruntálu do Opavy a pak se ještě uvidí, jestli něco někdy naložím. Nebo co bude, jak bude. Jak včera, jak jsem přijel potom na firmu, tak na 11:30 jsem přistavil auto na dílnu a tam mi udělali výměnu zadní nápravy na návěsu, takže tam mám nové gumy. Tam se dali remixy a natahač na hnanou nápravu, tam mi dali funglovky, plnohodnotné gumy, nový. Takže mám tam hrabáky, že bych měl jet
každý kopec teďka v zimě, až na sněží. Krásný čerstvý gumy na zimu, to je to nejvíc, co si řidič může přát. Takže bych teďka neměl mít nějak extra velký problém v kopci, zvlášť když budu naložený, tak by to mělo jet víceméně úplně jak po másle. Pak jsem se tam ještě dofoukal pneumatiky, když už to bylo na dílně, tak jsem to dohustil, zkontroloval. Takže teďka je auto naprosto v topu. Všechny gumy par excellence, všechno nahuštěné na správnou tu. No. Na správný tlak, tak. Dneska auto ještě dotankuju. Hodím mu do myčky, ať pak střídač na zítra má auto ode mě předané úplně na jedničku. Nemůže říct ani křivého slova. Tak já pak očekávám, že v prvostřídním stavu ho dostanu i od něj. Minule, když mě auto bral střídač, který střídá na Itálii, a ten interiér byl pěkně špinavý. Všude něco postříkaného, flekatého, nevím, co tady pil, jestli kolu nějakou, nebo co na tomu vystříklo, tak palubovka celá ušpiněná. Prachu všude plno, jo? No já jsem nadával, bylo hrozné. Proto já nerad jezdím na dovolené, protože potom nevíte, v jakém stavu vám přijde auto. Kolik mám naloženo? Opět 1,7 tuny. Krásná práce. Ale já nic nevidím. To slunko je pěkně ostrý. No nic, dáme si brejle. Jsem si koupil brejle z Holandska, z firmy Truck Junkie. Od nich mám i ty záslonky i s tou bordurou. A výborný brejle, výborný. Mají tam pěkné věci na tom Truck Junkie. Je to trošku dražší obchod, ale kvalitní. Žádný polský Auschwitz.
tady bych mohl jet. To je zkrátka pak do těch velkých Heraldic, ať nemusíte jezdit úplně až na Opavu. Jo, když tady ta cesta se dělala nová, tak tady byl zákaz nad 7,5 tuny nebo na 12 tun, prostě s kamenem tady nemohli, jo, když se dělal tady ten asfalt novej. A dali zákaz tranzitu nad 12 tun právě tam na tu propojku, aby tam auta nemohly jezdit, protože tam potom, když to tady bylo zavřené, ten hlavní tah, tak plno aut jezdilo právě tady tou zkratkou. Takže pak už se nedalo. A to vy víte, kdo mě sleduje dlouhodobě a díval se na nějaké ty živáky, které jsem často vysílal, tak pár videí z té propojky tam mám, no, to jste viděli. Traktor! Tak to je pešek. Už jeden traktor jsem tady musel před Neplachovicema předjíždět. Teda Holasovicema, tak. A teďka mě čeká další předjíždění. Ale tak s tím prázdným autem, nebo s tím naloženým autem, co mám teďka já, tak to předjíždění jako jde, ale když potom máte naloženo kolem 20 tun, tak to už to předjíždění si musíte rozmyslet, kdy ho načasovat a kdy to stihnete předjet. A když šlápnu na pedál a akcelerace okamžitá, jo. No, tady plná čára. Teďka by šlo tak krásně předjet. Ten pojede až tam někde určitě v Mondelezu. Pochybuju, že bude tady zahýbat. Ale tak já dneska nikam nespěchám. Já bych klidně mohl jet tou 40 až do té Opavy. No, není možnosti jak předjet. Tam je aut a aut. Nevadí. To jsou zrovna ten záznam, jak bude vypadat, když na to teďka jde přímo to slunce. Jestli bude něco vůbec vidět. No, máme krásný průjezd na předbíhání. Pěkně, pěkně. Tady je bývalý mlýn po levé straně, odčím tam má odtamať koupenýho koně, protože tady jsou ustájení někteří, jo. Tady mají hřebčín takovej v tom. A ten majitel nakoupil před povodněma seno za 200 000.
a všechno pod vodou. Takže 200 tisíc v háji. A tam bylo bláta, všeho, bordel jak prase. Zatopené auta, dodávky, hrůza. Koně naštěstí stihli přemístit do několika hřebčinů tady po okolí. Takže koně to přežili bez úhony, ale jinak všechno ostatní v háji. Hlavně to seno naštve. On 14 dní před povodněma nakoupí za 200 tisíc a pak mu to hned se znehodnotí. Tady je Mondelez, bývala Opavie. Jednou jsem nakládal polomáčené oplatky v Polsku, u ukrajinských hranic. Tam je tež Mondelez. A ty Opavia polomáčené jsem vezl celé auto do Prostějova. Mě ani nenapadlo, že polomáčené se vyrábí i v Polsku. Člověk si řekne, Opavia, to je tady z Opavy všechno, no a velký prd. Velký prd. Tam máme siluetu cukrovaru palhaneckého. Jeden z mála cukrovarů u nás. Myslím, jsme tady byla cukrovarnická velmoc pomalu. A všechno po revoluci šlo do kytek. Zůstalo jenom pár cukrovarů. Tam pracoval i děda v tom cukrovaru. Tam dělal nějakého obchodňáka nebo co, tak hodně cestoval po republice. A ten cukrovar má i rekreační chatu v Malé Morávce na výjezu z Malé Morávky ke Karlové Studánce. Tak tam jsem jezdil každý rok na 14 dní o prázdninách jako malé děcko. Tam bylo pěkné mládí. A do 18 let jsem bydlel na Krnovské, tady v Jaktaři, a z té Krnovské vždycky tam doléhala ta vůně toho cukru, té cukrové řepy. Když byla řepná kampaň, jak se to tady zpracovávalo, tak se to linulo celým Jaktařem. To mi vonělo. A většinou, když potom byla ta řepná kampaň, tak jsem si občas pozbíral nějakou tu řepu, která spadla z nákladního auta nebo z traktoru na zem, a pak jsem si ji doma ujídal. Vždycky jsem se to tam nakrouhal a fajná dobrota. Pomalu se zvedá už i hodnocení, 95%. Doufám, že to dneska ještě stihnu vyškrábat aspoň na těch 98. Jak to není 100%, tak mě to sere.
potřebujeme. Tak je teďka zavřený ten most přes Opavu na Ratiborské. Tak se tvoří neskutečné kolony tady mezi kruháčima od Kauflandu ke Globusu. Doufám, že to ještě dneska teďka pojede, že tam nebudu zase cukat. Jak po měsíci nám skončilo bezplatné parkování v Opavě. Dalo se tady teďka od povodních parkovat zdarma. Co akorát zůstalo zdarma, tak jsou parkovací domy. Co tady máme dva? Na Dolním náměstí a pak u nádraží. Krásně motorovkou. Vůbec jsem nešel na brzdový pedál. No, stojí to tam už pomalu. Není to ještě nejhorší, ale běžně to tady takhle nestálo. A když je špička a vrací se lidé z práce, tak to tady stojí z obou směrů. Jo, tady zahrádky úplně zničené, tady byla cyklostezka, ta je totálně už mimo, ta se celá zbortila, jo, tady bylo propadlý, podemletý všechno, to už tady zpevňují, už tady navážej zeminu. To je ale devastace, no, tady ty zahrádky úplně. Tam probíhá nějaká vykládka asi, jestli ji vidíte. Tam už jsem taky jednou vykládal. Ale už jsem zapomněl, co tady je za firmu. Jak to je bývalý areál od Ostroje celý. Oni pak většinu toho areálu rozprodali a zůstala jim akorát galvanovna. Co ty tady děláš s tou kárkou? A
a viděl jsem vizualizaci od ŘSD a tady by potom přes ten kruhový objezd měl vést most, to bude přemostnění, tady to bude zřejmě asi navazovat rovně, že se to nebude klesat ke kruháči, aby byla mimo úrovněma nějaká křižovatka, a tady to bude navazovat na obchvat Komarova a Suchých Lasců a bude tady čtyřproudová cesta, která bude navazovat na tu čtyřproudovou cestu, co je na výpadovku na Ostravu, jak je Hrabiň. Ale kdy to bude zprovozněné, hotové, těžko říct. Ale už aby to bylo, no. To jako pomůže hodně plynulosti provozu na tu Ostravu. A tuto bude vypadat hezky, no. Takže kruháč bude pod mostem. Pak bychom měli ještě dělat cesta, jak jsme projeli teď ten kruháč u Kauflandu, tak tam jsou slepé odbočky do polí a tam by to zase měla být nová cesta směrem na Ostravu přes Hlučín. Všechny ty vesnice, kterou teďka musíte mít směrem na Hlučín, jako jsou Dolní Benešov, Krávaře, tak to se bude objíždět. Tam bude nová cesta nad nima a pojedete víceméně po nějaké rychlostce až na Ostravu. Ale také bohužel nevím termín realizace. Ale ty vesnice to potřebují jako sůl. Tam ta hustota dopravy je docela značná. Se nám tady dělá nějaká mlha, nebo co to je za opar? A tady ta vyvýšenina, co tady vidíte, ta pahorkatina malá, tak to je nějaké hradiště. Starověké. Nebo středověké. Já si teďka nepamatuju, z kterého období to je. Ale našli se tady archeologické vykopávky. Tady tohle, to je bývalé hradiště. Významné. Člověk si řekne, nejenom nějaká prostě nanesená hlína, ale prd. Já vám tomu dám potom nějaký popisek. Musím to najít na internetu. Už to můžu dát nahoru. Slunko už je mimo. Já si myslím, že to nebude moc použitelné. S tím sluncem do čočky. No, vidíme. Já ani vůbec nevím, jestli natáčím nebo nenatáčím, jestli jsem to zapnul nebo ne. Kolikrát se mi stane, že já si tu kameru nasadím na čelo a pak natáčím, si myslím, že natáčím, pak ji chci vypnout a zjistím, že se mi teprve zapnul. Že celou dobu byla vyplá. A to už jsem měl kolikrát takových pěkných záběrů, o které jsem přišel. A stejně se nepoučím. A zapomenu si to zkontrolovat. Kde jsem přišel, body sakra? Mi to spadlo na 94. Jinak razítko jsem si zapomněl včera vyzvednout. Takže dneska druhá šance.
Dneska to musí vidět v tom Kamasu. Na spotřebu 21,4, když tam vidím 21,4, tak si říkám a moje datum narození 21.4. Z Bruntálu potom povezu 10 tun a ta cesta do toho Bruntálu je taková docela rázovitá, takže to asi mi to nevydrží ta 21,4. To se ještě o něco víc zvedne, ale ne o moc. Ne o moc. To jsem si nevšiml, že tady jsou ovce zaparkované. Tak se zase vzadu na tom terminálu 3, na té nové hale, tady nahlásím. Je tam něco? Rampy prázdné, je to dobré. Jenom nějaký jeden konťák a ten vypadá těžko říct, jestli už je hotovej nebo ne. Každopádně je to na dobré cestě. Tam nahlásím číslo překládky a pak číslo nakládky. A rychle na rampu. No, mlha se blíží, koukám. 5 stupňů. Ještě by mohla namrzat pomalu, ne? Prej má příští týden začít trošku sněžit i v nížinách. Jsem slyšel od kolegy, že to někde četl nebo zjistil. No a pak další týden potom zase mají být nějaké velké teploty. To byl kolega, který byl na Boši. Když jsem tam přijel, tak jsem ho tam potkal. Si zaparkujeme do line. Pěkně. Tu je nějaké mrtvo, no to se mi líbí. To by mohlo jít okamžitě na rampu. Není čas ztrácet čas. Plachtová dodávka tady nám přijela. Máme jak solička, máme i plachtové dodávky, máme i nějaký tandem, laudek, soupravu, táhače, skříňovky. Máme tady víceméně velký rozmanitý vozový park. Tak, vezmem si vlastičku na sebe. Jdu se nameldovat. Tak.
To si asi bude muset trošku stáhnout, ne, ten konťák? Jak ho chce potom vykládat? Nebo si odjíždí? Akorát. Já jsem odjel a kolega najíždí.